Ahoj, jmenuji se Honza Vlasák a zdravím vás z rukodělné destilérky v Brně, která se jmenuje Little Urban. Dneska se dozvíme, jak dělají svůj gin a podíváme se, jak to u nich v destilérce vypadá. Začala vaše cesta a kdy jste se dostal k destilování ginu? No, začal jsem destilovat na podzim roku 2018 a vlastně asi rok a půl předtím jsem se tomu začal intenzivně věnovat a připravovat na to, že bych něco takového mohl dělat. Začal jsem vlastně v okamžiku, kdy jsem byl v pozici, o které jsem věděl, že mě nebaví, že se mě to nechce takhle dál pokračovat a měl jsem nějakého půl roku na to, abych se rozhodl, co budu dělat jinýho, a tohle byla jedna z možných cest, která mě napadla, a vlastně postupem času jsem se utvrzoval v tom, že to je cesta asi dobrá. Jak vznikl název Little Urban? No, ono se to zdá strašně jednoduchý, ale ta cesta k tomu byla trošku dlouhá. Já jsem hledal nejdřív název pro gin. Věděl jsem, že budu chtít dělat gin. A přišlo mě vlastně původně relativně nedůležitý, jak se bude jmenovat, prostě nějaká firma, jestli je Seročko, nebo tohle jsem ještě nevěděl, která to bude vyrábět. Jo. Důležitý mě přišlo prostě ten název toho ginu. Vlastně ve chvíli, kdy jsme tvořili etiketu, tak už ten název byl potřeba jakoby znát. Já jsem furt nevěděl nějaký prostě jakože Urbánkův gin nebo Bob's gin nebo něco takového. Mně přišlo prostě strašně stupidní a hledat takový nějaký slovní hříčky, jakože že Virgin nebo já nevím, prostě jogging, prostě něco, co obsahuje gin a je to vtipný, tak mi přišlo takový, jakože je to vtipný prostě na první podívání, ale jsem chtěl tvořit něco jakože opravdu trvalýho, jo, takže. Pak mě přivedl kamarád jakože na myšlenku, že v obráceně to pojmout, vlastně pojmenovat firmu, které vlastně věnovat ten brand a vlastně cokoliv ta firma vytvoří, tak potom ponese ten brand a ono, jestli je to gin takovej nebo onakej, je relativně jedno, důležitý je, že je to gin, který dělá tahle firma. Takže pak už to bylo takový jednodušší, ono se to zdá teďka prostě opravdu přímočarý a jasný, no, ale a potom já mám rád takový dvojsmysly, hříčky a podobně, a protože jsem urbánek a chtěl jsem, aby se to jmenovalo tak nějak jakože i pro použití ve světě, tak prostě z toho vypadl nějak ten Little Urban, no. A samozřejmě tím, že jsme v centru malého příjemného města, tak prostě těch vrstev se tam opravdu najde víc a baví mě to, no. Jak dlouho vám trval vývoj prvního džinu? Nevím, jestli úplně můžu říct, ale jako ten začátek byl takovej v úvozovkách nelegální. Si dovezl takovej maličkej kotlík z Portugalska a v průběhu vlastně podzimu 2017 jsem si doma v kuchyni dělal furu vzorku a hledal jsem tu správnou recepturu, tu směs bylin, která by nějakým způsobem odpovídala mým představám o tom, jak má výsledná chuť jako být a co ten gin má obsahovat, protože jsem měl ze začátku jasný představy, že chci, aby byl lokální a tradiční zároveň, takže to prostě trvalo půl roku. Tam jsem narazil samozřejmě potom na nějaký technologický stropy, ono přece jenom na 2-litrovém kotlíku se nedá dělat to samé, co tady na té koleně, co stojí za náma. Takže pak už jsem to přerušil a ve chvíli, kdy bylo všechno postavené a schválené, tak pak už to běželo ráz na ráz, protože těch peněz, které jsem investoval do celého toho projektu, bylo strašně moc a už začaly docházet a potřeboval jsem vlastně co nejdřív to rozjet. Takže pak už z toho základu, řekněme půlročního, tak pak
bylo několik pokusů, které byly řádově prostě v několika dnech po sobě, takže do měsíce prostě byla hotová opravdu finální receptura. A změnila se původní receptura od té nynější? Ta nynější receptura je téměř shodná s tou, ze kterou jsem vlastně vyjel na začátku. Moje představa je, že prostě řemeslo se projeví v postupech, v přístupu, v nějaké věrohodnosti, kvalitě a podobně. A ne v tom, že prostě každá várka bude jiná. Takže vlastně se snažím, aby ta kvalita byla stabilní a očekávatelná. Takže nějak extra s tou recepturou si ani hrát nechci. Samozřejmě ta úplně původní, kterou jsem začínal na tom malým kotlíku, tak ta byla úplně jiná. Tam jsme hledali opravdu jako ty základy. Já jsem věděl od začátku, že tam chci jablíčko. A chtěl jsem, aby to bylo jemný. K tomu jabku nádherně sedí třeba skořice. Tak se mi tam hnedka vlastně na začátku dál, jenže ta skořice prostě to brání tomu té jemnosti, dělá to takový ostřejší, prostě drsnější. Takže jsem musel jako hodně variovat. Zkoušel jsem různé varianty, které prostě k tomu jablíčku jdou, tak aby to bylo opravdu lokální, aby to vycházelo prostě. Já tomu říkám, že je to z Vysočiny, takže aby to tam opravdu sedělo a aby to bylo chuťově dobrý. A ve chvíli, kdy jsme to jakoby uzavřeli, tak té práce do toho bylo vložený tolik, že pak už ani nebyla snaha dělat něco jiného, nějak to upravovat. Kolik botanicals obsahuje váš klasický London Dry Gin? 13 nebo 14 vlastně. Dohromady jich je 14, přičemž angeliku tam dávám jak semínka, tak kořen. Takže vlastně jedna je tam jakoby zdvojená. Odkud získáváte ingredience pro výrobu vašich džinů? Základní ingredience je líh a botanicals. Líh je tady místní, z Kojetína, výborný, velejemný, čistonký líh. A botanicals, tam se to různě mění. Já vlastně jsem nastoupil do tohohle biznisu víceméně úplně čistý. A čistý jako z hlediska vědomostí. A všechno jsem se musel naučit. A zrovna třeba u bylin, toho bylo na mě opravdu hodně. Těch oborů je spousta prostě. Destilátorství, chemie, fyzika, prostě legislativa, bylinářství. Strašně moc. A u těch bylin vlastně člověk potřebuje i tu praxi, takže ze začátku jsem tu kompetenci nechal na dodavatelích, u kterých jsem jakoby věděl a věřil, že mají velmi kvalitní suroviny. Takže s výjimkou těch opravdu čistě lokálních jsem téměř vše nakupoval v Anglii od komoditních obchodníků, kteří dodávají do obrovského množství destilérek a všechny tady tyhle komodity znají, ví, jak je nakoupit, ví, v jaké kvalitě. Já kdybych tehdy vyrazil do Srbska nakoupit nějaký jalovec, já bych ani nepoznal, jestli je zrovna tenhle ten pravej, ideální pro výrobu džinu. Dneska už jsem úplně někde jinde, samozřejmě fůru dodavatelů jsem změnil, protože jako logisticky asi nebylo úplně nejvhodnější nakupovat věci třeba z Balkánu přes Anglii a podobně, ale v té době jsem to vnímal jako velice užitečný a myslím si, že to byla dobrá cesta. Dneska už je to samozřejmě jinak. Ty lokální byliny, to, co nenatrháme sami, tak nakupujeme je tady na trhu dost dodavatelů, kteří ještě fungují na základě výkupů a dokážou garantovat tu lokálnost. Takže prostě lipovej květ dneska už nezbíráme sami, ale koupíme ho a vím, že je opravdu český, že nenakoupím u toho chodníku, kteří ho dovezou z Itálie a podobně. Kde se inspirujete při výrobě nových džinů a jak dlouho trvá jejich vývoj? To se nedá prostě obecně říct. Jako ta inspirace přijde někdy úplně sama, někdy vzejde ze zadání někoho zvenku, kdo prostě má nějaký konkrétní požadavek.
A i ta délka je naprosto rozdílná. Prostě jsou věci, které prostě přijdou tak nějak. Napadlo mě, že uděláme něco čerstvého. Já vesměs všechny džiny dělám ze sušených věcí. A na jaře prostě přišlo, hele, uděláme něco prostě čerstvého, svěžího, jo, tak prostě přišla čerstvá rebarbora, která stejně se nedá sušená nějak extra použít, takže čerstvá rebarbora, čerstvý květ, čerstvý bylinky do toho a během dne vzniklo prostě něco extrémně zajímavého, svěžího, pěkného a určitě se na to můžou zákazníci těšit. Samozřejmě ono to vznikne a potom je potřeba to nějak načasovat nebo dát to do nějakého kontextu, protože já zase nechci vyrábět každou chvíli něco jiného a všechno musí někam nějak zapadnout. Jo. Jsou věci, které trvají strašně dlouho. Mám jednoho zákazníka, který chce šumavský gin, prostě typický lokální šumavský a trápíme se tím už přes půl roku, protože jako věci, které jsou opravdu typické, tak jsou vesměs chráněný, jsou vzácný. Musíme najít někoho, kdo to prostě má vypěstovaný na předzahrádce a ne to někde ukradnout v Národním parku. A fura věcí prostě je potřeba vyzkoušet, je potřeba si počkat na to, až to vyroste, až se to sklidí a vyzkouší, protože jako když mě na jaře napadne, hele, já prostě chci něco podzimního, prostě tak je to potřeba na to počkat, jo, a nejenom vymýšlet, hele, to by tam mohlo pasovat a podobně, takže některé věci fakt trvají dlouho. Ve vaší destilérce pořádáte i různé eventy, jaké to jsou? Jsou to vyloženě zážitkový eventy. Jo. Je tam třeba výroba ginových koktejlů, že lidi přijdou a já je naučím namíchat si koktejly na bázi ginu. Vesměs je to opravdu záležitost zážitková, jo, že prostě není to barmanský kurz na míchání koktejlů, ale je to zážitková záležitost, kde prostě si povídáme si o ginu a ty lidi prostě mají možnost vlastníma rukama dělat, třeba co se týče těch džinových koktejlů, tak namíchat ty koktejly, zašejkrovat si to, namíchat. Další z eventů je řízená degustace, kde je to hodně o povídání a v průběhu toho povídání prostě chutnáme různý druhy džinu, nejenom mých, ale i různých světových, takže je to takový historický exkurs různých džinů od těch nejstarších holandských přes původní londýnský až do dneška. A je to postavený tak, aby vlastně i ten, kdo není úplně džinovej feinschmecker, tak aby byl schopný rozeznat takový ty výrazný rozdíly mezi různými druhy džinu. Takže vesměs je to takový relativně dost zábavný. No a pak ještě děláme výrob si svůj džin a tady můžou přijít prostě jako zákazníci a vlastně v celé té partě řádově 8 lidí nachystáme v sázku do kotle, pustíme kotel, povídáme si o džinu a popijeme, zatímco se něco vydestiluje a oni potom vlastně pokračují tím, že veškeré operace, které jsou nutné k tomu, aby vznikla hotová, zavoskovaná, zakolkovaná lahev, tak veškeré operace vlastníma rukama vlastně provedou a odnesou si dvě lahve s vlastními etiketami podle mě úžasný zážitek. Jaký je váš nejoblíbenější drink s vaším džinem? A dáte nám recept? Jako můj nejoblíbenější je čistý London Dry. Prostě já mám rád gin čistý a to je pro mě jakoby největší zábava. Samozřejmě, když se ptáme na drink, tak úplně super je ten můj stařený gin. Vlastně už tak je tam dost jalovce a ještě ten jalovec je zesílený tím, že ten gin stárne v jalovcových sudech.
takže je takový hodně výrazný. A ta výraznost toho jalovce se krásně snoubí s zázvorovou limčou. Takže když dáme pořádného panáka stařenýho džinu, zalijeme to deckou a půl nějakého ginger ale, dáme tam tlustý plátek pomeranče, tak je to nádherný chlapský pití, příjemný, osvěžující, výborný. A jaké jsou vaše plány do budoucna? Tak určitě chci trvale a kontinuálně budovat tu svoji značku tady na tom našem trhu. Určitě se budu chtít podívat i na jiný trhy. Primární je prostě opravdu stabilizace tady v Česku, kam mířím naprosto primárně. A to je jakože firemní, a co se týče třeba produktů, tak koukám i na výrobu likéru zajímavého a už delší dobu mám vlastně na stole třeba vermut, který je z hlediska bylin strašně podobný vlastně složením těch botanicals v ginu, s tím, že je tam samozřejmě výraznější i pelíněk. Ještě to není v takové fázi, abych se tím opravdu mohl pochlubit. Prostě nechce se mi pustit něco takového, jakože to není úplně top. A ono teďka vlastně se na trhu pár dobrých vermutů objevilo. Objevily se teda i takový, který nejsou úplně top. A k tomu já se nechci zařadit, tak prostě to jsou věci, které prostě asi ještě potřebují čas. Ono to dozraje nějakým způsobem a prostě ty správné a dobré věci se vždycky prosadí, takže to má zatím čas, ale je to třeba jedna z cest, kterýma se maličko ubírám. Děkujeme za rozhovor a vy se přijďte podívat sem do destilérky díky jednomu z eventů, anebo objednávejte Little Urban Ginny na alkohol.cz a já se budu těšit u dalšího videa.